Haleluja. Moc nebere Ježíš, si krátce mluví k vám. O manželství je napsáno 1. Korinským 7. Co znamená manželství? Manželství je představa, nebo symbol prakticky, kde Ježíš ze církví je. Ale jak se mluví o manželství takovém tělesné, než duchovní potom budu mluvit. O manželství je to napsáno, haleluja, že ty dva už nebudou dva, ale ty dva budou jedno tělo. A je dobré vědět, jestli nejsi ženatý, tak to znamená, že se odděluješ od Pána. Že neposloucháš to, co říká Pán tady ve svém slově. Čti Biblii a tam jasně zřetelně napsáno, jestli to je tvoje žena, tak si ji vem, aby to byla tvoje žena. Rozumíš mi, brácho, nebo sestro v Kristu? Jestli leží vedle tebe, tak musíš mu říct, musíme se vzít. Tak se verte před Boží tváří. Proč? Protože je to smilstvo. Bůh to nechce. Bůh nechce, aby si jednal podle těla. Bůh chce, aby si jednal podle jeho slova. Takže Duch Svatý ti říká, dneska skrze mě k tobě, když se vezmeš a budete vy dva jedno tělo, tak si naplnil to slovo, co řekl Bůh z hůry k tobě. To je to, že si poslechl hlas živého Boha. To je to, že co říká Bůh tobě dneska. Nemůžeš žít s tím hříchem, když víš, že to je hřích. Mnoho křesťanů říkají, že vědí, co to je, ale nejdou do toho hříchu, aby ten hřích z nich vyšel. Postav se proti tomu hříchu. A Duch Svatý ti ukáže jak. Buďme moudří. Nebuďme splašení, ale buďme opravdiví. Opravdivý znamená to, že ty dva vezmou k sobě své srdce a spojí je Duch Svatý ty dva. Takže co dělá Duch Svatý? On je spojuje ty dva, aby bylo jedno tělo v Kristu Ježíši před nebeským Otcem. Takže ty, kdo ještě nejsi ženatý, styď se, že ještě takový jsi. Duch Svatý nebude v tobě pracovat, pokud ty nebudeš pracovat s ním. A práce Ducha Svatého je to, že tě napomíná z lásky k tobě, přestaň mluvit, jak bys si chtěl ty mluvit. Ale mluv tak, jak bys si měl mluvit. Jak byla tvoje manželka, když ještě není tvoje manželka? Víš, že tvoje manželka, když jsi před Bohem, v církvi, a mluvíte jeden druhému před církví, že si tě bere a ty jí bereš před Boží tváří. To je manželka od Boha. Takovou Bůh chce vidět církev. Haleluja. Já ti dnes církev Pána Ježíše Krista říkám, aby si byla čistá, tak ty manžele musí být čistý. Vyčiníte tu církev, tak ji ukažte čistou, neposkvrněnou, plné lásky Ježíše Krista. Církev Ježíše Krista, povstaň, aby ty manžele byli. A já mluvím těm manželům, já mluvím těm manželkám, přestaňte řešit a začněte milovat spravedlnost. Začněte milovat lásku Ježíše Krista. A to tehdy, když opravdu budeš opravdivý sám k sobě. Napomeň se Kristu. A jak si napomeneš, že řekneš tomu říku stop. Já ti říkám dnes, ať tě to usvědčí. Víš, co má tě usvědčit? Že Duch Svatý mluví dnes k tobě, skrze mě k tobě. Začni milovat Boha a jeho slovo. A to slovo vezme Duch Svatý a přitáhne tě k sobě a řekne ti, začni svoji manželku, kterou teďko máš před sebou, ji milovat a vemte se. To je to, že jsi naplnil boží ten systém, který ti vložil Bůh do tebe. Mnoho lidí nechtějí slyšet systém, který má Bůh ve své církvi. Ale ty musíš mít ten systém, ten boží systém v sobě. Víš co? Nemluv v plné pusu, jaký je Bůh. Začni mluvit, jaký seš ty teďko před Bohem. Jestli se on, Duch Svatý, je s tebou spokojený. Nebuďte spokojení v vašich duších, ale Duch Svatý chce být spokojený s tebou. A ty s ním musíte být spolu, závislí jeden na druhého. Tak takhle manželka musí být tvoje. Naplň Otcovu vůli. A Otcova vůle je, abyste se vzali do bílých šatů a oblečený plné lásky. V tom choď. Před Boží tváří. Tam běž do církve. A tam řekni, ano, beru si tě za manžela, za manželku. Tak uvidíš, jak ta čistota Ducha Svatého se naplní. A to je
jsi poslechl hlas Ducha Svatého. Tak poslechni ten hlas Ducha Svatého. No lidi mluví o manželství, ale manželství představuje Ježíši a církev. Ale to budu kázat až příště o církvi. Dneska chci kázat jen manželům, aby byli manželé. Neposlouchejte hlas Milana, ale hlas Ducha Svatého. Naplňte Otcovu vůli. Vemte se a Boží pokoj vám, Boha Otce, Syna, Ducha Svatého, když se vezmete a budete utíkat od smilstva do Božího království. Mocné jméno Ježíš vám žehná. Já jsem řekl, že krátce budu mluvit. Mám toho hodně na srdci, ale to nejkratší a největší je to, že ty miluješ Pána a poslechneš Pána. Tak běž a nečekej. Mocné jméno Ježíš, ať čistota ti otevře oči. Mocné jméno Ježíš. Amen. God bless you.